Kdyby policajti byli rozumní, tak nás využijou. Tady dole to nechtějí. Jinak si jdeme předličíš, jo? Ale pozor, od pátku do neděle. Jinak to nevrobní. My neumíme pochopit, co normálně jako stát, jako takže máte teďka mržilací svobodu. A když chtějí udělat ten pochod, proč to neudělají hlavně po ty hlavní silnici, ale tady odsaď, právě kde nejvíc domů bydlejí. Svobodný člověk si může dělat svobodně. To já vám bohužel nemůžu. Paní je od rozhlasu, tak to můžeme. Já to nemůžu. Pohodě, my se tady budeme modlit, začněte, za to tvoje. Rozumíte, je to provokace, je to provokace, lebo tady v té části bydlejí nejvíc domů a proto schválně to odsouhlasili. A na to víte, že jo, no, tak jo. Ale my zase můžeme ukázat, že se umíme modlit, že máme ještě víru, kterou oni nemají mnohdy, a je to to, čím je my můžeme obohatit. Tak, se budeme modlit.